Rumbale, jsi tam? Strašně moc tě miluju. Tady Harry. Oh, aha, Ježiši, to je jedno. Rozjedem to ve třech. Jasný. Kup kondomy. Mladá láska, to je úžasné. Chtěla jsem dát na hlavní stránku Václava Klause, ale toto bude o dost hustší. Vypadněte, tady je vstup popelářům zakázan. Vážně? Tak co tu ještě děláš, vole? Ty vole, zdá se mi to, nebo venku padají trakače. Au! Cítíš ten odporný puch? Jo, asi vím, od koho je. Hele, chodím na karate, tak neprovokujte. Oh. Snad abych šel. Pozor, jsou tu cigáni, kteří kradou peněženky. Ty vole, tady jsou cigáni. Hej, cigáne, Co je? nečemajzl bys nějakou peněženku pro mě? Pro tebe? Tak jo? Haha. Hermiono, jsi cigán. Cože jsem? Nečmajzla bys.